Ahoj, vítám vás na Mobile.cz, na Mobile World Congressu v Barceloně, konkrétně na tiskové konferenci Samsungu, na které tento výrobce představil svoje nové vlajkové lodě pro rok 2016, a sice Galaxy S7 a Galaxy S7 Edge. Jsou to telefony, které, ač vypadají hodně podobně jako loňské vlajkové lodě S6 a S6 Edge, přináší spoustu novinek a mnoho inovací, na které se v tomto videopohledu podíváme. Zároveň si rovnou řekneme jeden hlavní rozdíl, který loni neexistoval. Zatímco S7 má klasický 5,1-palcový displej, tak S7 Edge, to znamená verze se zakřiveným displejem na obou stranách, je nově větší a má 5,5-palcový displej. Nejsou tedy ty telefony stejně velké jako minulý rok. My se v tomto videopohledu zaměříme hlavně na verzi S7, která se začne prodávat 11. března v České republice za cenu 19 800 korun. No a jedná se o ten základní model, který se bude prodávat s pamětí 32 nebo 64 GB a předobjednat si ho budete moci už nyní v pondělí a dostanete k němu dokonce Gear VR zdarma, pokud si ho předobjednáte. Pojďme na to. Galaxy S7 na první pohled vypadá opravdu hodně podobně jako Galaxy S6. My tady máme v černé a v bílé verzi, ještě ji máme také v šampaňské a stříbrné verzi, které zde máme vedle. Já si to tady můžu ještě půjčit, tak abych vám ukázal, jak vypadá ta nejstříbrnější verze, která je opravdu hodně lesklá a vidíte, že je magnetem na otisky prstů. Černá verze se nově liší také tím, že je opravdu hodně černá, je opravdu černá a není pouze s nádechem do modra jako u S6. Dost už ale o barevných variantách a pojďme se podívat na konstrukci toho telefonu. Opět tady máme kovový rám, který obíhá celý telefon a na zadní a na přední straně máme Gorilla Glass 4 sklo. Musím vyzdvihnout, jak si ty telefony drží. To platí o S7 a o S7 Edge. Samsung na tom výrazně zapracoval a oba dva ty telefony se drží výrazně lépe. Jsou zakulacenější, zejména S7 Edge má opravdu kulaté i boky, nejenom takto rohy. A musím říct, že se drží opravdu velice dobře v ruce. A díky tomu, a děkuji tomu hlavně také za zaoblené zadní straně, kterou si právě S7 a S7 Edge propůjčili od Note 5, případně také Galaxy S Edge Plus. Co se týče funkční výbavy, tak ta je opravdu hodně napěchovaná. Možná i proto je ten telefon malinko tlustší než u S6. Konkrétně nám narostl o víc než desetinu milimetru nebo o víc než milimetr na 7,9 mm. S6 pro porovnání měla 6,8 mm. A důvod je jasný. Máme tady zejména větší výbavu, ale hlavně tady máme větší baterii s kapacitou 3000 mAh, co je o 450 mAh více než u S6. A ten telefon by měl opravdu vydržet výrazně déle na jedno nabití. Na přední straně tady máme opět 5,1-palcový Quad HD display, opět samozřejmě AMOLED technologie, opět krásně barevný CT, výborné pozorovací úhly a jednoduše vůbec není co tomu telefonu a display vytknout, takže zde bychom asi hledali nevýhody těžko. Pod displejem opět klasický set tlačítek, domovské tlačítko je opět hardwareové, je v něm ukryta čtečka otisku prstu a dvě softwarová dotyková tlačítka. Nahoře potom máme 5-megovou kamerku, která má nově světelnost f1.7, což je na přední kamerku opravdu super. No a stejnou světelnost sdílí zadní fotoaparát, který nese asi nejvíce inovací v tomto telefonu. Má totiž opět světelnost f1.7, což je mezi smartfony opravdu výborná hodnota. A všimnout si můžete, že i přesto, že má optickou stabilizaci, tak nevystupuje nad povrch zadní strany pouze velice mírně a už tam není takový ten hrb, který jsme mohli kritizovat u S6. Zde opět máme senzor tepu, máme tady LED diodu a máme tady vlastně všechno, co bylo na S6. No a samozřejmě musím také zmínit rozlišení videa. To má, nebo rozlišení fotoaparátu, který má nově pouze 12 megapixelů oproti 16 megapixelům u S6. Ale na druhou stranu se díky tomu zvětšila plocha jednotlivých pixelů, ten snímač sám o sobě také narostl a díky tomu a kombinaci
velmi dobré světelnosti se S7 Edge může chlubit velmi dobrými výsledky focení ve tmě. A máme tady další inovaci. Dual pixely. Až 100% pixelů toho snímače je používáno na ostření. A například Samsung si neodpustil srovnání s Applem, kdy pouze 5% u iPhone 6s Plus je využíváno pro ostření a znamená to jediné. S7 dokáže zaostřit opravdu velice rychle. Pokud jsme u inovací, tak těch je tady ještě více než dost. Samsung vyslyšel kritiku na S6 a máme tady nově slot pro paměťové karty. Je zpět po S5, kde jsme ho měli, u S6 jsme ho neměli, tak S7 ho opět má tady na vrchní straně a je kombinován se šuplíčkem pro nano SIM kartu. No a ještě jedna podstatná inovace, která se týká těla. Je to voděodolné tělo s certifikací konkrétně IP68, což znamená, že telefon opravdu může až půl hodiny být ponořen ve vodě a nic se mu nestane. A přesto není na tom designu nic vidět, je krásný, elegantní a vůbec byste nepoznali, že se jedná o voděodolný telefon. No a Samsung se tak připojuje k Sony, které už u svých Xperií voděodolnost v elegantním těle nějakou dobu nabízí a jsme za to velmi rádi. A nyní v podstatě má Samsung naprosto vše, co u smartphonu můžete chtít a prakticky nic mu nechybí. Možná vlastně jedna věc, a to USB-C konektor. Na ten jsem se osobně těšil, doufal jsem, že ho stejně jako u LG a dalších nových výrobců a nových vlajkových lodí tady ve spodní straně nalezneme. Bohužel tady je klasické micro USBčko, ale třeba se dočkáme u S8. Dole potom máme klasický jeden reproduktor, 3,5 mm jack, vlevo klávesy pro regulaci hlasitosti a potom vpravo vypínací tlačítko, které je opravdu ideálně umístěno. Pojďme se podívat pod kapotu, kde samozřejmě máme spoustu inovací taktéž. V telefonu tíká nejnovější, nejrychlejší Snapdragon 820 procesor, který má být až o 35% rychlejší než u S6 a grafická karta má být dokonce o 65% rychlejší než u S6. No a už se teďka se můžeme těšit na špičkové skóre v AnTuTu a dalších benchmarkích. Ale hlavní je, že prostředí by mělo běhat velice rychle a celý telefon by měl být ještě lépe odladěný než S6. Všimnout si můžeme, že na telefonu běží Android 6 Marshmallow, který si opět Samsung hodně upravil k obrazu svému. Vidíme, že tady máme opět rozhraní TouchWiz s upravenými ikonkami, odlišnou notifikační lištou a pokud se podíváme například na multitasking, tak ten naopak zůstal ve stylu Androidu 6.0. My se samozřejmě na prostředí a funkce podíváme zvlášť ve jiném videopohledu. Toto je opravdu pouze stručné představení toho telefonu. Potom se můžeme podívat ještě na další funkce. A jednou z nich je Always On Display. Pokud ho vypnete, tak se vám na něm stále zobrazuje čas, případně další informace, které si zvolíte, například kalendář, například nějaké další informace. A je to velmi praktické, nemusíte odemykat telefon, abyste se dozvěděli tyto základní informace. A konečně tak Samsung využívá svého AMOLED displeje, kdy vlastně je celý displej zhasnutý a svítí pouze několik málo pixelů. To už známe dlouhá léta. Z Nokia potažmo telefonu od Microsoftu představil to například také LG u své G5 a nyní to má také Samsung Galaxy S7. Galaxy S7 je opravdu špičkový telefon, který, ať se na první pohled nezdá, tak opravdu skrývá spoustu inovací a já za ně Samsungu tleskám, protože vyřešil v podstatě všechny malé problémy, které jsme mohli S6 vytýkat a přidal je do S7. Telefon je nově voděodolný, má paměťové karty, je ještě výkonnější, má mnohem lepší fotoaparát, lépe se drží v ruce. Opravdu těžko hledat nějakou vadu nebo nějakou nevýhodu a Samsung vytvořil opravdu perfektní upgrade, perfektní telefon, který bude hledat konkurenci opravdu jen velice těžko a ostatní konkurenti to budou mít se Samsungem hodně těžké. Nové Galaxy S7 si budete moci koupit v rekordně krátkém čase po představení a to už 11. března i v České republice a verze 32 GB bude začínat na cenovce 19 800 Kč. V prodeji bude ještě 64 GB verze a já zopakuji, že telefony se budou prodávat v bílé, černé, šampaňské a také stříbrné barevné variantě. No a pokud byste chtěli ještě něco trochu lepšího, větší výdrž baterie, větší displej, tak si můžete koupit ještě verzi S7 Edge, na kterou se podíváme v samostatném videopohledu. Mějte se hezky, děkuji vám za pozornost.